Zdravím vás, kamarádi, a vítám vás u dalšího unboxing videa. Dneska to bude takováhle malá potvůrka a dole v názvu videa můžete vidět, o co se bude jednat. Vidím, že ta kamera je kousek na křivo, tak to snad bude lepší. A hele, úplně v rychlosti, úplně jednoduše, je tam tedy Just Cause 4 Steelbook edice, ale je tam jedno takové celkem super, nebo ne překvapení, já vím, co to je, takže to je, kdyby není překvapení, ale... Není to poprvé, ale asi po třetí nebo po páté, nebo já nevím, po kolikáté jsem si objednal hry nebo nějaký merch, prostě cokoliv, ne z JRC, kdy kupuju nejčastěji, ale z X-Zone. A to z toho důvodu, že, hele, to já vlastně ani nemusím otevírat, já tady mám připravenou kudlu, ale to můžu otevřít normálně takhle, zvláštní, tyjo, vychytaný. A proč tedy jsem se to objednal z X-Zone? Protože tam byl jeden bonus úplně zdarma a opravdu ten bonus je luxusní. Já vám ho už za malou chvíli ukážu a prostě to byl prakticky jediný důvod, proč jsem se to objednal ne z JRC, ale z X-Zone. Protože fakt ta drobnost navíc je prostě superová a je to věc, kterou budu nosit. Je to prostě tričko, uvidíte jaký. A jakože OK. Takže nebudu zdržovat, vrhneme se na to a půjdeme to otevřít. Hele, hra, čekaj, tady je ten bonus, ten vám ukážu až potom, jo? Tak je to všechno? Ano, je to všechno. Takže hra Just Cause 4 je celkem takový zvláštní, jak to mají udělaný. Hnedka vysvětlím, tady máme fakturu, kterou budu muset opět ofotit a okopírovat všude na Slovensku a všude možně ještě. Tak, hele, je to Steelbook edice a co je opravdu strašně zvláštní u této Steelbook edice, nebo celkově jak mají ten Just Cause 4 udělaný, tak... Nevím, jestli u toho byla nějaká kolektorka nebo něco takového. Nejsem si jistý, možná ano, ale tady v Evropě nebo minimálně v Česku asi minimálně. Aspoň tady v Česku, že fakt jsem nic neviděl, nikde v obchodech to nemají. Tak je základní edice, gold edice a nějaká special, vole, vaginal edice, kde je sezónní pas a podobně. A potom je steelbook edice. Vy, co mě sledujete déle, tak jistě víte, že já mám velice rád steelbooky. Kdo neví, co je steelbook, tak je to vlastně klasická krabička s hrou, je plastová. Steelbooky jsou právě plechové krabičky a krabice. A zkrátka se mi to líbí, sbírám to a má to v uvozovkách aspoň nějakou, jak kdyby, hodnotu ten steelbook. Jo? Prostě to se prodává i, prostě když už třeba ta hra je opravdu stará. Pro mě ty steelbooky zkrátka zůstávají aspoň nějak cené, dejme tomu. No a tato Steelbook edice Just Cause 4 je prostě Steelbook, že je tam ta plechová krabička, kterou vám za malou chvíli ukážu, ale co je to velice zvláštní, tak je to jako hra základní edice. Není to ani Gold edice, není to ani Ultimátní edice, to znamená, pokud jste chtěli tento Steelbook, tak jste si ho samozřejmě koupili, ale pokud jde o hru, tak máte úplně tu základní a nic k tomu jako bonus. Což je poměrně vychytralé udělané, jako zákeřný vychytralý, protože chcete steelbook, kupte si steelbook, ale chcete tam sezónní pas, nějaké bonusové věci do hry, chcete tam ty vole nějaký prostě speciální, já nevím, co tam bylo, auta, skiny, cokoliv, no tak máš smůlu, parfát, musíš si koupit ještě ty vole prostě tu edici nějakou special, anebo... No prostě asi rozumíte, co chci říct, jo. Je to takový jako zvláštní, to znamená, pokud se mi tato hra Just Cause 4, já vám to za chvilku ukážu zblízka, bude opravdu hodně líbit a chtěl bych k tomu i nějaké bonusy, bonusové mise, DLCčka, cokoliv, tak máte smůlu a musíte si to dokoupit. Hele, tady to ostatně ukazují, jo. Takhle to vypadá, edice Just Cause 4, Steelbook edice, blablabla. Bla, bla. A tady je vlastně, co k té Steelbook edici dostanete, jo. Tady to můžete vidět, on se ho trošku leschne, omlouvám se. Ale k této tedy Steelbook edici máte nějaký neonový auto, neonovej Big Suit, to jsou ty křidla, když lítáte, a neonovej přímo parašutistický padák. Tady to máte padák, wingsuit a auto. Jo? To znamená, tohle máte k tomu jako bonus, což taky, jak kdyby něco navíc. A ten, kdo nemá Steelbook edici, tak vlastně si to může dokoupit v té normální, prostě když si koupí jinou edici, tak třeba za 50, 100, 200 korun, jo, takový prostě tři blbosti. Je to prakticky jenom jako, že tady máte nějaký krásný autíčko, ty vole, krásný wingsuit a krásný padák. Pro někoho je to absolutní blbost, někdo tady tohle řeší. Já osobně to neřeším, to, co je tak nějak ve hrách, jo, to mi je asi tak nějak jako jedno.
Ale tohle je teda tahle Steelbook edice. Ale jak říkám, prostě já bych třeba chtěl ten sezónní pas, kde vlastně máte úplně všechno, jak kdyby zdarma, potom téměř, ano, vis Ubisoft Assassin's Creed, kde já mám sezónní pas a stejně si tam musím dokupovat věci, nebo nemusím, ani nechcu. Jo, ale taková opravdu zvláštnost. Kamarádi, samotná hra, samotný Steelbook, který vypadá takhle. Omlouvám se za to, že se to trošičku leskne, je tam vlastně odraz samotné kamery, samotné obrazovky. Takhle to vypadá. Steelbook zase pěkný. Já vím, že to říkám pokaždý, a mně se prostě líbí všechny Steelbooky. Tak, tady je nějaký bonus, ten vám neukážu, protože jsou k tomu nějaký karty. Tady je to DLCčko vlastně, já zakryju jenom ten kód. Co právě napíšete ten kód a máte tady tohle. Máte tady tohle zdarma. Zaostří se ty parchante. No tak, come on, já teď, jo, tady vidíte prostě, co k tomu máte zdarma. Nebo zdarma prostě k této edici. Tady nějaký bonusy, anusy, blbosti, kolotoče. A tady samotná hra, Just Cause 4. A zde Rico Rodriguez a mapa tohodle ostrova, nebo co to je. Tak, takhle to vypadá. No, já myslím, že je to OK. Dobře. To tedy samotná hra a pár takových zajímavostí k tomu. A nyní půjdeme k tomu bonusu. A proč jsem si tedy objednal tuto hru z X-Zonu. JRCčko vám jako bonus tentokrát nic nedalo, ale tady je tento bonus a vypadá to fakt jako, že dobře. A je to tričko z Avengers, je to tričko, omlouvám se, tričko Thanose. A jakože sakra badass, vole, Thanos. Prostě tady ten název toho trička je, ty vole, Sinister. Ty vole, což v překladu Sinister, co je vlastně překlad Sinister? Trýznitel? Ničitel, vole? Ne, ničitel, ne, trýznitel? Něco takového. A hele, to tričko vypadá jakože fakt dobře, vole. A prostě zdarma, ty vole, jako normálně, což je prdel, protože normálně tenhle merch, pičo, tady tenhle merch, prostě to normálně stojí třeba 600, jo, a to fakt jakože nepřeháním, tady ty trička, vole, ty originální, marvelácky, vole, Avengers, Marvel, vole, bullshit, prostě stojí opravdu spoustu peněz a hele, dívejte se, tady to tričko, jako fakt se mi líbí. Prostě mně se na první pohled to tričko líbilo, že bych si ho snad koupil jako i kdyby stálo těch 600, ty vole. Jo, prostě tohle je sakra badass tričko Thanose, vole. To jako musíte uznat, jo, že to vypadá fakt jakože dobře, vole. Na druhé straně jednoduchý motiv, pouze vlastně tady napsaný jako Avengers. A teďka samozřejmě to nejdůležitější, jak mi to bude slušet, tak se podíváme, jak mi to bude slušet, kamarádi. Já doufám, že kurva mi to bude slušet. Tak, kašto, je to XL-ko a myslím si, že akorát přes rukávy mi to bude trošičku uplejší, ale to se vytáhne, teda doufám, jo, doufám, že to nesepere, ale rukávy se roztáhnou postupně a takhle, kamarádi, vypadá to samotný tričko, já si myslím, že je to fakt dobrý, ty vole. Jo, jako na livestreamy nebo na cokoliv, samozřejmě já v tom budu chodit do fitka, cvičit a takhle, jako zase neřeším, ale to tričko vypadá fakt jakože kurva fix, ty vole, jo. Což tedy, abyste pochopili mě správně, nemám absolutně žádnou spolupráci nebo cokoliv, ani s JRCčkem, ani s X-Zonem, ani s jakoukoliv jinou firmou, jo. Teď naposled jsem třeba objednával vlastně od kuma.cz, ani s jednou touto webovou stránkou firmou nemám žádnej, začíná svítit slunko, ty vole, žádnej sponsoring a nic, to znamená, objednávám opravdu tam, kde buď je takový nejrozumnější výběr, anebo tam, kde zkrátka je to třeba nejlevnější nebo cokoliv. A musím třeba říci, a znovu zdůrazňuji, že nikomu nedělám reklamu, že třeba v JRCčku mají vždycky největší výběr. JRCčko i téměř jako jediné velice často má třeba nějaké kolektorské edice. Jo? Proto nejčastěji objednávám z JRCčka, ale třeba teďka jako bonus byl v X-Zonu právě tohle tričko, objednával jsem z X-Zonu. Jo? S Kumi jsem objednával vlastně kolektorskou edici Darksidera 3 a to z toho důvodu, že to nebylo ani v X-Zonu, ani v JRCčku, anebo jestli tam bylo, tak to bylo rychle vyprodané a v Kumě právě měli dva kusy, co jsem koukal, poslední dva kusy Darksideru kolektorské edice, proto jsem objednal tam odsaď. To znamená, pokud mě kurva někdo sleduje, mohli bychom si domluvit na nějakou spolupráci, abych byl určitě rád, samozřejmě teďka se bavím jako pokud by mě někdo sledoval z JRCčka, z X,
XFNK, se mluvám, ty vole, z X-Zonu nebo odkaďkoliv, byl bych velice rád za jakoukoliv takovou spolupráci, kde prostě stejně ty hry hraju, chodím ve tričkách a můžu na Instagramu nebo tady na YouTube nebo kdekoliv prostě aspoň trošku nějak to propagovat a tak dál. No, sell out, však to znáte. Tak jo, kamarádi, díky moc, že jste se dívali až sem, no a já už teďka se nemůžu dočkat. Já jsem dohrál všechny 3 díly Just Cause a tu hru zbožňuju. Dohrál jsem všechny 3 díly a věřím tomu, že dohrál i tuto 4. Díky moc ještě jednou, mějte se a zase u nějakého unboxing videa. Ahoj, čau.